Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa tam na mém kanále, jestli tu střech neboli Hanza 1. Zkuš, tady máme zase Assassin's Creed a já jsem tady něco počořil tam. Jak vidíte ten stůl, tak jsem tam počořil tu tušku její. A zjistil jsem nějaké ty kódy. Pokusil jsem se ji dostat do nějakého počítače, ale to bylo zaheslované, takže to nešlo. Další horádna. Tak. Vzhůru vstávat! Čeká na nás rušný den! Máte dobrou náladu. Slečna Stillmanová trochu upravila animus. Nyní uvnitř můžete zůstat déle. A pomáhat vám v honbě za pokladem? Tohle je vážná záležitost, pane Milesi. Nejsem si jist, že plně docenujete, co vlastně Abstergo dělá. Možná proto, že přesně nevím, co dělá. Měníme svět. Každým dnem. Stovkami různých způsobů. Víte, že prakticky každý významný objev za poslední tisíciletí, ať už na poli medicíny, techniky nebo filozofie, souvisí s Abstergem a jeho předchůdci? To je odvážné tvrzení, doktore. Nepřeháníte trochu? Ani v nejmenším. Samozřejmě se nehlásíme ke všemu. To by vyvolalo příliš mnohá podezření. Pečlivě si vybíráme své beneficienty. Proč? Není to snad jasné? My to řídíme. Ale jak? Čím jste tak zvláštní? V čem tak chytří? Vynalézáte všechny ty věci, ale my obyčejní smrtelníci se kolem motáme jako idioti. Pravdu řečeno, my je nevynalézáme, my je nacházíme. Nacházíte? Jsou to dary, pane Milesi, od těch, co tu byli předtím. V diskuzi budeme pokračovat jindy, čas běží. OK. Tak jdi, no. Nejde, bylo nechci, tak už jde. Dobré ráno. Ahoj. Ty pak ztratila si pero? Já ho mám. Volný běh vám umožní uniknout z boje. Odhalí-li vás. Sprintem se třesete pro následovatele a skokem skrz kupecký stánek se zbavíte davu. Ale, tak jo, no. Tak už o tom víme. A teďka nám. Ej, sex friendy. Wop. Wop. Wop, wop. Tak už se děje, už se načtí. To mohlo načíst, ne? Už. Pojď dál, Altaire. Odvedl si dobrou práci. 3 z 9 jsou mrtví, za to ti patří můj dík. Ale neusni na vavřínech. Tvá práce teprve začala. Poroučej, pane. Král Richard, posílen vítězstvím u Akr, se připravuje k přesunu na jih, k Jeruzalém. Saladin to jistě očekává a tak shromažďuje své muže u pobořené pevnosti Arsuf. Mám je tedy zabít oba? Ukončit válku dřív než začne? Ne. To by se jejich armády rozpadly a země by byla vystavena choutkám tisíců krvežíznivých válečníků bez pána. Mnoho dní potrvá, než se setkají a za pochodu bojovat nebudou. Ty se musíš zaměřit na bezprostřednější hrozbu, na muže, kteří vládnou v jejich nepřítomnosti. Prozrať mi jména a já je napíši krví. To udělá. Abul Nukut, nejbohatší muž v Damašku. Majdadin, regent jeruzalemský. William on Monferrat, držitel Akr. Jaké jsou jejich zločiny? Chamtivost, arogance, smrt nevinných. Projdi se mezi obyvateli jejich měst. Dozvíš se o jejich hříších. Není pochyb, že tito muži jsou překážkou míru, o který usilujeme. Pak tedy zemřou. Další část tvého vlastnictví se ti navrací. Ber, ať poslouží k dobrému. Tak co dneska dostaneme? Navštiv mne vždy, když jeden z nich zemře, abychom lépe porozuměli jejich záměrům. Co dostaneme? Já to chci. A Altaire,
Dávej si pozor. Tvá minulá mise na tebe jistě upoutala pozornost stráží. Budou podezřívavější, než byly v minulosti. No do prčic. Tak jo. To podá jako po střechách. Synchronizace DNA navýšená. Zachycení na řím se dneska na uvolnění schvatu, super. Nádhera. A zase nějaký tento úchyl. Altaire, zdá se, že mý žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Zas ty vol. No tak jo. Počkej, jo, takhle. Perfektní. Oh, nádhera, tak to se mi nějak líbí. Pojď ne, pojď si ke mně, pojď si, pojď sem, Uťa. A jebu tebe. Mistrovská práce. Pojď si, Uťa. Jsi chtěl co? Žáci, měli bychom bojovat. Takže už mám vymyšlené kombičko. Ok, takže konec výuky. Musíš být zaneprázdněn, chápu. Takže už máme nový chvat. Takže proti templářům, co to je? Jo! Tak to je dobrý, damašek. Co to je? Periférie. Středí. Tak to jo. Můžete použít své schopnosti se plížit, zabít někoho nožem, schodit jej ze střechy nebo se k oběti připlížit ze zadu. Takže hop, hoja, já tě chytnu. No nic. Počkám, až se to prostě načte. Takže proti templářům už mám vymyšlené nějaké gombičko. To třeba takové, že mi chytne a já ho odrazím tím novým spelem a hodím pod něm nožíček. To vypadá celkem zajímavě, že? Tak by se nám to aspoň mohl načíst. Tady nechci pochodovat jako nějaký debil. A jsme v Damášku. To je dobrý. Altaire, můj příteli, vítej. Proč jí život si jdeš dnes? Jmenuje se Abu Nukut. Co mi o něm můžeš říct? Ach, král obchodníků z Damašku, nejbohatší muž ve městě, velice vzrušující, velmi nebezpečné, závidím ti, Altaire. No, ne tedy ten okamžik, kdy jsi byl zbyt a sesazen ze své pozice, ale všechno ostatní ti závidím. A tedy výjima těch hrozných věcí, které o tobě říkají ostatní zabijáci, ale kromě neúspěchu a závisti a podobných věcí, ti závidím hodně. Co se mu stalo? Nezajímá mě, jak se na mě ostatní dívají, nebo co říkají. Jsem tu kvůli práci. Ptám se znovu. Co mi můžeš říct o králi obchodníků? Jen to, že to musí být velice zlý člověk, když tě na něj poslal Al-Mualim. Drží se mezi svými a žije v luxusu boháčů. Jsem si jist, že strávíš-li nějaký čas mezi příslušnou vrstvou, vše, co budeš potřebovat, se dozvíš. A kde bych měl podle tebe začít své pátrání? Začal bych následujícími místy, Omayat Mosk a tržiště Saruža. Obě leží na západ odsud. Dál na severozápad je Saladinova citadela. Je to populární místo a vždycky se tam našlo dost upovídaných jazyků. Ano, tato tři místa by ti měla posloužit. Díky za pomoc, Rafigu. Vrátím se, až nasbírám potřebné informace. OK. Hej, kde by kam nás poslal? Ukládání. Tak já jsem tu. No, podívám se do mapy. Rozhledna do království bohatá čtvrť, chudinská čtvrť.
čtvrt... kam to říkal? Já nevím, kde je tady sever a tak. Oh my god! A půjdu na rozhlednu. A tam něco najdu. Zase tady spadnu, já nevím proč. Prostě nevím, no. Tak. A rozhledna je tam. Dávejte si pozor, přátelé. Šajtan je všude. Číhá, číhá. A to je ta... Tyjo. A jo, vlastně to je ta nová schopnost. Malhra. A pozvedněte paže proti našim nepřátelům. To to bude těžší, tady teďka budu muset prostě hledat. Vždycky to tam bylo ukázaný a... já jsem tam jenom šel. Čekat, kurma, tud má ještě, jo. Hop, ej hop. Bungee jumping! Jo, ukázal nám tu další rozhlednu, kterou mám, kde máme jít. Bacha, bol strážný. Kde? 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 Tak jo. Špína, zloděj, za to lepší než oruce! Pohrabak anulahy. Stráže! Stráže! Za to nevěří! Nemůžeš utéct! Au! Pojď si, pojď si. Au, nevadí, nevadí. Jak to, že už to nefunguje? Děkuji ti. Děkuji ti. Najdu způsob, jak dluh splatit. Přísahám. Takže teďka budeme potřebovat každou ruku, určitě. Takže musíme prostě, no musíme prostě... Ele, čau. Co je to? Hodí rychleji, tak. Teďka už stačí jen vyšplhat. Jak se ho považuješ? Byl jediný svého druhu. Sorry. Jsem nechtěl. Ty, jo, to vylezí, ne? A on tady jde. Tady ne. Co tu má? Tak doufám, že už tato rozhledna bude stát za to. Kdo viděl, co se tu stalo? Kde? Sakra, už tam jsou strážní. No nevadí. Tak vylezu si tady a rozhlídnu se. Ať už to něco najde, pane bože, ať už to něco najde. Jo, bungee jumping! Hop! Taky kněží zase. Jo. Viděl jsi už něco podobného? Co pak mi nikdo nepo... Altair? Může! Odvažuješ se krást mé přítomnost, to tě bude stát život. Má přesně, odvažuješ se krást mé přítomnost, to tě bude stát život. Tady tvá životní dráha končí. Tyvo, držte se ho, nenechte ho utéct. To není možné. Umavuje se, chyťte ho. Je neutečil. Nevěřící, tady zemře. Stráže, tam už právě někoho zabil. Já ti kyčím.
Nikdy se tím nepovede utéct. Učinil jsi dobrou věc. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Takže nám tu někde běhá vrah. Da, pan zaslepí. Prosím tě, jen pár minut. Tak. Zabiják, tvůj muž. Není kam utéct, je s ním konec. Jebu! Já vám pomůžu už. Jsou tady, pamatujte na hlas. Máme situaci pod kontrolou. Už jsou tady, pamatujte na hlas. Říká se teda, že podívám. Chudinská čtvrť. Ne. Počkej, jak se tady dá posunovat? Je takhle. Do království, čtvrt třetí třídy. Počkej, dokončení, přistupujeme do... Aha, dobře. Takže... jdu na další rozhlednu teda. A zpívám, kde je. To už jsme měli. Zkusím do této. Takže, jo, tak tady jsme ještě nebyli. Pojď nahoru, pojď. Toto už neskočí, ne? Alpair, ale neskočí, no. A já bych chtěl něco jako, ty vole. Strážný, bacharaněj. Proč to neskočí? To je... tak toto není možný, on tam nevyskočí. Co tu? Odkud se tu vzal? Tak a skoč tam už, Altaire. Vidíte to, on tam prostě nechce jít. Já nevím proč. Nemíchej se do toho. Já nevím, proč tam nechce jít. Jako. Už asi sednu. Dobrý. Je to tento chrám otevřený? Ne, není, že? Ach jo. O, skák. Skoč. Nečum na to a skoč. Sorry, Yoshi. No, já nevím, jak na tuto rozhlednu mám jako jít. No. Dobrá si jediná možnost. Požár války požírá zemi a tisíce životů jsou zmařeny. A jo, tady by to se mohlo jít. Vypadá to jako tragédie. Ale já říkám, že je to čas. Ach jo. Zemřít. No, ale já to asi stopnu, protože já v tomto díle neudělám nic. Takže já to stopnu a až tam vylezu, tak se vrátím zpět. Ok, lidi, jsem zpátky. Tentokrát už u té rozhledny. A jdeme se teda podívat na území Damašku. Nic moc. Už to něco našlo, prosím vás. Bungee jumping! Au. Takže jdeme, jo, asi do této rozhledny by to mělo být. Asi fakt do této, protože je to blízko té bohaté čtvrtí, takže se tam jdem podívat. Ale tento odlešel. Co to děláš? Sorry. Já tě chci jenom okrást. Dík. Hele, taková vlajka tady. No, tento díl asi bude fakt o ničem. Protože... já jako...
Tady musím pořád hledat. A rozhlednu máme i zde. No. Ukažte, kde jsme. Tady. Bohatá čtvrtita. No, tak zkusím tady i do té rozhledny. Jestli mi teda jako něco dá. Skoč. Tak. Už jsem pochopil i jak se leze, takže na toto potřebuji tak. No. Tak a podíváme se. Počkej, obchodní čtvrť je tamhle. To je moc okay, no. Tak zase, pardon. Jsem nechtěl. Už to něco fakt našlo. Jo. Už to tam něco našlo. To se budu vypravit. Tady. No se to znásilní. Prosím, pomozte! Učinil jsi dobrou věc. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Tak. Další obyvatel zachrání. No, ale mě to nezajímá. Pardon. Mě to nezajímá, že jsou zachráněni. Jak odporné. Jaká cesta to musí vést? Tak když nic, tak já si udělám sám. No ty vole, to neskočím. Kaporu tu mám. To by mohl skočit. Pojď! Dobrý. To je parkourista toto. Ne! Ty vole, já už jsem to vypadá, to je blázen toto. Tam je most, takže tam jdu. Dívejte se, jak se právě, jak se správně kýlí. Čelem vzad! Dobře. Jsem čelem vzad. Kam zmizel? Ty vole. Oni jsou úplně nejlepší. Jo, tak tady je ta bohatá čtvrt. Našel sílu. Aha, tak tady to je. A civilizaci. Nenechte se mýlit. Bojujeme o holé přežití. Král bez věrců by nás chtěl všechny vyhladit. Musíme vzdorovat. Musíme ho odrazit. Pláze. Káš, to můžu ho zaměřit? Na jich míří anglický král a jeho armáda bez věrců. Tak ne. Na svém pochodu páchají zvěrstva. Tak počka, tak já zase musím jít asi nahoru. Hele. Čau. Velkolepý a spravedlivý. Hej, víš, já jsem takový zloděj. Mám strašný hlad. Jen pár minut. Jo, takže je určitě tady. Ne, prosím, ne. A já to asi zase pauznu. A ať zase získám tu rozhlednu. Počka, kde je vlastně? Co vlastně chceš? On je tam nahoře, že? Chceš se dohodnout? Nechápu, o co se vlastně snažím. Ne, puste. Takže já to stopnu a až budu ty věšky, tak... Vám... Nemáš tu co dělat, odejď! Já nevěří ti! Skatej. Dobrý. Takže za chvilku jsem zpět. Ok, lidi, jsem zpět. Jsem na té věšce. Prosím, teďka budeme doufat, že už to něco vyhledá. Prosím. Počkám se tady pejo teda na mapu. Jo, objevilo se nám něco novýho. OK. Počkat. Na východ, říkal na východ, že?
království do království bohatá čtvrť. Ale já tady nevím, co je co. No, to je fakt nevím, co je co, ale... Počkej. Jdi ven. Aha, počkat. Já nevím, kam se... No. Ale už vím, že tady to je bohatá čtvrť. A jo, můžeme se... Zloději, tři mizera! Bývá je informativní. Ano, pojď, ukážu ti, co mám. Takže, jo, bílá, tady, to, je, to není informativní. Zloději, tři mizera! Co jsi provedla? No řekni! Tady tvá životní dráha končí. Au, sakra. A to nepůjde, no. Pojď, dám ti facku, vole. Na dohuby, vole. Jsou zmlátil. Děkuji ti. Děkuji ti. Najdu způsob, jak dluh splatit. Přísahu. My je zaměstnáme. Učíkej dál. Děkuju, tak učíkám dál. No a kurma, že? Tady, to, tady nic není, že? Ne, prosím. Tento díl spíš bude takový, jako kdyby... Uhlíme se s tým! Moment! El Muriar. Vrať se zpátky! Vedle ani trefit se neumíte! Batman, fight dead man! Počkej, já se slyším jako templáře. El Muriar! Batman, fight dead man! Jau! Ne, jak to je to teďka nešlo? A jo, vlastně shiftem. Hop. Tohle musí mě do uchoď. Sakra! Sakra! A jo, já vlastně ale nemám. Do zvidania, paralýzo! Co chceš ty? Nechci umřít! Já vím, že nechceš, ale jak? Jordan! Čím je volně můžu, Jordan? Zabij mi straže! Zastavte ho! Je to vrát! Co, problém, ochu? Je zabil. Stráže! Ne, ty to nechápeš. Já nic nemám. Má rodina je nemocná a umírá. Neměl bys... Už to znovu dělají. Vyjádřil jsem se jasně. Mám strašný hlad. Dostanu tvou hlavu. Já! Tak pojďte, hoši, pojďte, vole. Gebel kafir! Nikdy se tím nepovede utéct! Nechom se vrát, půjdu!
tě pár zadí s náma, ale já to tak hajme. Tohle nemůžeš udělat. To je takový. Bezvěrče, proti mě nemá šanci. Půh, možná si z toho ještě nevšiml, ale už si prohrál. Tento díl bude asi jenom o záchranách. Nevidím. Stráže, zastavte ho! Čime bojné, Mrs. Thornton? Jak to? Čime bojné, Mrs. Thornton? Omlouvám se, ale zdravím. My zdavím, ano. Jsou zmařeny při její obraně. Hop, a jsem dobrý. Kdybyte se jak přijdou, psi. Tady jsme skončili. Je pryč. Je pryč. Musím si zase někoho okrást. Padlo to. Ha, tady je. Promaž. A, tak, a je to moje. Počkej, tady někdo byl, že? To co tady hlásil. Počkat. Já hledám spíš. Prosím, neudělal jsem nic zlého. Ty jsi proč to děláš? Ty jsi toho člověka právě zavrát. Čím nebojím, jak to tím říjde. Někdo by je měl zastavit. Oh my god. Dasky Dania. Díky bohu. Kéž by mí synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Takže jo. Neulaskavosti zdárezí. Vše, co nyní máme, máme díky němu. Počkej, tady. Král obchodníků nás obdarovává všechny a nic nežádá. Nechť je jeho štědrost příkladem pro všechny. Každý by se měl snažit být jako on. Vyslech, moje oblíbený. Jdeme do něj. Chceš něco? Otravuj někoho jiného. Dobré, starče, dobré, viděl jsi mě, dobré.
jdi pryč. Officer! Co chceš? Erhel! Oh, já nesmím ztratit, ale... Sakra, no, jdi tam, dobrý. Ne, počkal. Ne, dělej. Jo, tady je, vidíte to? Ej, co dělá, vole? On je úplně debil, ten můj Altair. Dál ani krok. Kde? Omg, já ho ztratil. Jo, počkat. Děkuji, já projdu. A tady je. Ta 26 metrů, tady. Tady bude stáda kuřici. Tady je. Jebanče, pojď sem, ne vole. Au, jo, tak ty děláš box, jo. Já dělám kickbox. To bolí, co vole. Na, do huby. Promluvím. Nechci umřít kvůli němu. Jeho peníze za můj život nestojí. Moudré rozhodnutí. Co chceš? Mám nějaké jednání s králem obchodníků. Ha, tak hodně štěstí. Zřídka, kdy opouští své komnaty. Proč? Bojí se? Ne ze strachu. Z nenávisti. Nenávidí sám sebe jako lidi, kterým údajně slouží. Zamyká se z hampy. Nemůže se ukrývat pořád. Ne. Ty oslavy. Tam promlouvá. Setkává se s lidmi. Pocit sounáležitosti, myslím, i když jen malý. Co se děje tak špatného, že se ukrývá? Uvidíš sám. A teď mě nech jít. Jít? Abys mu ovšem pověděl. Neřeknu ani slovo. Ne, to neřekne. Zbohem. Jupi! Konečně máme něco. Takže já bych se proto to díl s vámi rozloučil, já doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud ho jenom ještě nemáte odběr, dole je tlačítko, přihlásit se k odběru a já se budu těšit u dalšího videa, takže se mějte a užijte si života a čau!